No ale tam já nevím, jestli to patří do tohle období, někde jste popisovala, že oni tam i bydleli, ty z toho bulvárního měli polštáře a peřiny v autech, že jo? Ano, to měli, no. A žili v podstatě s váma, akorát před domem teda. Akorát byla jim zima, no. Byla jim zima. Jo, to tam, to je ten váš příběh, to jsem jde čet, že ten jeden vám přišel říct, že mu je zima, že bych chtěl do baráku. A pak chodili i s květinama dokonce, že jim to už jako hrozně líto, že nemusí sledovat, ale že vlastně v práci mají ten požadavek. Takže mi nosili dokonce paparazzi květiny. Aha, jako svoji osobní omluvu za to, že dělají ano, tuhle práci. Jako lidskou omluvu. Jako lidskou omluvu. Nějakou dobu. Byla jsem i trošku pryč, ale byla jsem i tady. Samozřejmě, že to na mě doléhalo, doléhalo na mě, dneska už na to tak nedám, ale doléhalo na mě to veřejné mínění, no. Že jo, ta palba bulváru, který já jsem se úplně nesmyslně bránila. Dneska s ohledem těch let bych vůbec nic takového neudělala, ale to jsou jenom obyčejní lidské zkušenosti a já doufám, že takováhle situace v mém životě už nenastane. No tak to doufáme, nebo doufejme a to by ani nebylo k přežití už, ale... No jo, to tak bývá, no, tak to samozřejmě... Že jo, já jsem předběhla celou frontu a fronta se zlobila potom. A nej... no, bodej, no. No. Celá fronta. Celá fronta. A takový nejlepší období s Karlem Svobodou? S Karlem? Nejlepší období? Určitě to bylo na začátku, takový ty první věci, kdy mi vlastně... Otvíral nějaký obzory, který já jsem neznala. Bylo to fajn, když se narodila Klára, ale samozřejmě, že to netrvalo dlouho, pak začal takovej ten zápas o život, o holý rozum a my jako partneři jsme tam moc neustáli. Hmm. No ale třeba z hlediska muzikálu někde jste zmiňovala, že vlastně Drákula bylo to šťastný období. Drákula bylo fantastický období, když vlastně psal Karel Drákulu, tak já jsem byla těhotná, seděla jsem ve studiu, poslouchala jsem, dívala jsem se samozřejmě na to, jak do kuchyně muzikálu, jak se to dělá a je to neskutečný, jako protože když máte partnera s takovým obrovským talentem, je to krásná nadstavba, krásně se na něj kouká, ale potom vlastně, když se vrátíte do toho života, tak s ním žijete jako s úplně obyčejným člověkem. Něco jako se mnou, no. Přesně. Jste si mě změřila a řekla jste přesně, jo. No, ale... no, ještě jsem se chtěl zeptat, promiňte, mě to nedá. Co on dělá, ten váš pan manžel, ten prostě? Teda jako pokud něco dělá, myslím, jako... Dalo by se předpokládat, že nedělá, ne, ale to dělá ne... toho dost. Jo. Jednak podniká, jo. Jednak řídí velký obchod s mobilním příslušenstvím, takže... S jakým příslušenstvím? Mobilním. S mobilním, jo. Takže to je dneska v kurzu v podstatě a je 9-10 hodin denně v práci. No. No to jsme všichni, no. A potom taky vlastně hodně sportuje a je to hodně zaneprázdněný člověk. Jo, takže doma je někdy? No, my sportujeme spolu. Jo, vy jste už tahle moderní dvojice. Takže večer se mrknete na mobily, co tlaky, tepy, převýšení. Ne, tady vůbec. Se ti to zakuckalo, ten tlak, člověče. Zatím mi teda tlak neměří, ale možná jednou bude, že jo. No, on má třeba měření, on vám to neříká, že jo, to jaký možný. To dneska jde, si dá ve mobil spánku, vedle vás, jo? No, ve spánku. Tak to se budu muset kontrolovat. Takže já vlastně přijdu domů z práce, položím tašky s nákupem, kabelku odhodím a jdu cvičit. A vy chodíte na nákupy takhle ještě, jo? No, tak já to mám jako už v rámci jako rozcvičky, že jo, si posiluju s těma nákupama, než jdu domů. To my jako co, neděláme mobilní příslušenství, ale mobilní live celkovej, tak my si to objednáváme. Tak to ne, já ráda do kamenného obchodu, protože tam mi napadne, co mám vařit. Tak si hrajte na kamenný obchod doma. Jako v rámci těch her, myslíte? No si udějte v pokoji vedle, to mohlo být zajímavý. Den, máte pečivo. To mohlo být zajímavý. No ne, to vám nevadí ta cesta, to tahání a zpátky a čas? Ne, jako vůbec ne. Ale vy vlastně nebydlíte v Praze, že jo? Nebydlíme za Prahou, no. No ale oni to dělají za Prahou. Já o tom vím, ale jako já si myslím, a umíte že to si to zase úplně umím, jako ptáte si, jestli umím s internetem. No ne, umím, tak ale... když dělá mobilní příslušenství, tak to můžete dělat z mobilu, že jo? To není problém. Tak možná jako příště, až budu mít méně času, tak to manžel může objednat rovnou, že? Ať má taky nějaký starosti, že? To je taky pravda. No a na druhou stranu, on to ještě může doladit tak, když je to jeho obor, abyste to měli úplně komfortní. No a co mladý pan Svoboda? Myslíte, že bude taky skládat?
To se takhle nedá říct, jako Kubíček hraje na klavír nebo chodí na hodiny klavíru. No to já hrál taky, Helen. No právě, no. To dopadlo, ale, že? To víte, no. Pilnej není, cvičit nechce. To já taky nechtěl, no, ale no, mě to nehrálo roli. Zpívá hezky čistě, ale já si myslím, že tohleto nechám jednou na něm. Jo. No ne, jestli má ty tendence, nebo pozorujete to? Myslím si, že zatím ne, že k tomu nepřilnul, ale pokud já si dobře pamatuju, tak Karel začal vlastně skládat okolo 30. roku. Mm-hmm. To znamená, že kluk má ještě čas? To má. Já taky, ale míň. Na druhou stranu, ta naděje to má ohromnou historii, což je docela obdivuhodný, ta vaše nadace, protože těch charitativních organizací je plno, takže ono je docela těžký vůbec, aby se udržela, byla pořád užitečná. Určitě, no. A vy máte i pěknou, vlastně bych řekl, tu práci za sebou, nebo tu statistiku, tu znáte zhruba? V České republice je jenom tak pro přehled 65 tisíc organizací charitativních, nadačních fondů, různých sdružení a není to určitě jednoduchý se udržet takovou dlouhou dobu. Hmm. My jsme začali úplně v prvopočátku pomáhat transplantační jednotce a vlastně oddělení onkologickému v Motole. To byla taková jakoby jednorázová pomoc, která trvala 2 roky a potom se naše práce rozrostla na celou Českou republiku. A takže těch nemocnic je dneska určitě přes 30. A třeba teďko v poslední době? V poslední době jsme měli za sebou, máme úspěšný koncert na Primě, kde se nám podařilo vybrat skoro 9 milionů korun. To bych ještě jednou ráda poděkovala divákům, protože nám posílali zprávy DMS. 9 milionů je úžasný. 9 milionů je krásný. A momentálně scháníme peníze na vzduchotechniku v nemocnici v Hradci Králové, kde vlastně do sterilizovaných pokojů nejde vlastně úplně vyčištěná klimatizace tak, aby měla jít. To znamená, že děti, které jsou po transplantacích nebo po léčení, mají nízký krevní obraz, tak jakákoliv bakterie z této klimatizace, která není dokonalá, může vlastně ohrozit na životě. A tak jsem si říkala, protože to je v Královéhradeckém kraji, tak jsem si říkala, že bychom mohli zkusit oslovit pana hejtmana a firmy v tomto kraji, aby nám pomohly. Mm-hmm. Celá klimatizace stojí 2,5 milionu, my scháníme ještě částku 1,5 milionu, tak věřím, že se nám to podaří. Protože jsme mluvili s paní primářkou a ta dokonce dostala svolení z nemocnice, že bychom ty peníze mohli jako si společně sami sehnat. Jo, že si je můžete sehnat. Že si je můžeme sehnat, tak to je tak fajn. To je hezký, a to je hezký, jako, kdyby vám to zatrli, tak já nevím, co byste scháněli. No, jako. Kdyby mi to zatrli, já bych tam tu klimatizaci dostala. Dala, že, no, to by se tam muselo nějak jako dělat, že to je něco jiného. No, přesně, no. A tak to je normální tady, že se dělá. Jako, jo, je to normální. Něco jiného, jakože. No takhle, jo, to jo. No ale ono teda, na jednu stranu je to operace vlastně pro záchranu života, že jo? Ano. A na druhou stranu teda vlastně, pokud se to povede, tak ten člověk vlastně, nebo ta páteř mu funguje teda, nebo? Úplně normálně. Někdy jsme až překvapení, jak to funguje, jak ti pacienti, co s tím všechno můžou dělat, až třeba k naší nelibosti. A to je samozřejmě pro nás radost velká. No to chápu. Tak já jsem si všiml v tom, těch jednodušších oborech, ty kyčle a tohle a kolena. To já bych neřekl, že jednodušší, to bychom někoho mohli urazit. To je dneska na... Vůbec. No ne, ale že je to takový pochopitelnější. No, mně to přijde jako, že to je takový autoservis pro lidi už. To ne. Mám světý gumy, no tak to přehodíme. To může být taky strašně složitější a my máme v tom našem oboru taky většinu operací relativně jednoduchých. Jo. My jsme teďka tady si vybrali zrovna ten vrchol ledovce, ale my vlastně denně pracujeme na de facto pro nás jednoduchých operačních výkonech, protože těch děláme přes 1000 ročně. To jsou obrovské čísla. A kdybych třeba přišel, že chci všechny teda ty důležitý, jako kvůli jízdě, kolena, kyčle, ano. Kotníky dáváte? No to my neděláme, my děláme jenom páteř. No, ale, no já vím, ale kdybych to chtěl, že mě to vyjednáte u kolegy. No, tak to bychom jako vyměnit se dá ledacos. Kotníky taky už se dělají. Kotníky se taky dají. Taky dělají. Čili já bych vlastně mohl jít domů celý titan. Celý titanovej. Celý železnej titanovej. Co ještě? A mnoho takových pacientů taky existuje. Už je, že jo? Že na ně víc titanu než toho lidskýho. No, hodně. No člověk si opak jinak váží, ale řekněte mi... Taky je těžší. Tak je těžší. A doma se do něj bojí praštit, že jo? Ale kotníky, kolena, kyčle, ano, lokty. Ramena, lokty. Ramena, taky jo. Na pak páteři. No ne, tak... Obratle. Na co se čeká? Tak člověk si to vlastně může jít nechat udělat takovou generálku. No, dneska jsou 3D tiskárny. 3D tiskárny. Dokážou dneska vytvořit novou pánev třeba. No udělejte Honzu celýho titanovýho.
To já nevím, to by asi... Žebírka nedělá ještě? Žebírka asi špatně, to je, taky dělají, ale to jsou spíš náhrady, které nevypadají úplně jako žebra. No, jsou různý síťky. Kdo kdy viděl žebro, tak jde na vidíte. No to je pravda. Stačí, když to dělá stejný ty tvary. To by asi dokázali. No. Blbý bylo, že se na něho vytrčilo nějak divně nebo tak, ale... To by bylo blbý. No ale tak ona to, jako trošku mě to přijde, že u těch lidí dochází k takový jako obdivuhodný fázi, že se dají ty díly, ty, co se opotřebovávají třeba mechanicky, takhle vyměňovat. Tak ono to taky není jako všechno. Ono samozřejmě každý ten díl má svoji trvanlivost, když tomu budeme říkat díly. No. A on nevydrží věčně. A no tak to nikdo nevydrží. Ta, no dobře, to ne, tak to koleno je nějak dlouho. No tak třeba, když vydrží 20 let, tak je to výborný výsledek. No tak asi záleží na značce taky, ne? Určitě, ale dneska ty implantáty jsou tak kvalitní a myslím, že u nás běžně dostupný. Takový ten na pojišťovnu, to bude na 2-3 roky. Ne. U nás... U nás v České republice si myslím, že to zdravotnictví, ať ho někdy pomlouváme, nebo je pomlouváme, ne, to je docela taky, hodně dobrý. Kdybych chtěl někde stonat, tak bych si celkem rád vybral tady u nás v České republice. Ne, to já o tom nepochybuju. Jo, že tam máte přestávku. Tam máme lůžko, když je přestávka, tak někdy usnem. A to vůbec není špatný. To mě taky jako baví. No tak mě spaní baví hodně někdy. Já toho nemůžu vůbec nechat chvílem, ano. Ale nejsem ten, co potřebuje 3 hodiny denně, a to je prostě na mě málo taky. A taky potřebuji víc. Je málo, někdy se to nahledá, tak třeba 6 je dobře. Nebo 5. No, tak 6 to... Já když dám, tak o tom všichni týden poslouchají. Ale, no, ale to bych si s váma teda prošel. Takže ráno jdete na ryby. No. To jdete za svít, no, v noci, ve 4 nebo v kolik. No, pak je kolo teda. Pak přijdu v 8-9 domů. To ještě všichni daně, normální lidi spějí. Oni právě spějí. No. Tak já je zbudím veselým, jakoby... Jo, ukazujete ryby, co jste chytal v noci. Ne, to tak není, ne, to je jinak. Já je nutím, aby je rozpoznali. Co to je za druh? No. Ježiš, a když to vědí, tak je můžou sníst, když ne, tak je taky sníst. Vědí? No, ale... No a teda dáte si snídaní a pak to kolo teda? No, pak tak rozprava s rodinou chvilku. Rozprava? Tak, no. A nějaká řízená diskuze taková. Řízená diskuze, pak zajedu na kolo, anebo jedu až po obědě na kolo. Potom spánku. Protože mám jako sílu. No dobře, tak počkejte, vy vstáváte. Nemůžu, v kolik vy vstáváte teda? No tak před 6, 5, 35. A vy třeba v 7 děláte vizitu a operovat začínáte v kolik? Tak ve 8:45. A to jste fakt už ready, rozkoukaný? To už jsme rozkoukaný, po snídaní, po všech jako hygienických. Jo, jakože se cítíte jako... No, všechno. Já jsem teda ještě pár hodin před operací teda. No. Tak to my musíme... Ale vy to musíte stihnout, že jo? No, my to musíme stihnout. Samozřejmě některé ty operace jsou dlouhé, čili ty pak se dělají do večera, nebo... To jsem taky, to, že jo, já vždycky pak čtu a tý páteře taky operace trvala 12 hodin třeba. Může taková být. Není to standard. No dobře, ale to tam na konci operace. Už jako co tam děláte? No tak, ty co? No. Kde leží, tajle? Ono se do toho potom tak zaberete a tak to jako zaujme, aspoň mě, že to potom utíká strašně rychle. To si všimnete, přijdete, je tma a odcházíte za tma. Vlastně vůbec ten den nezaregistrujete. Nemáte pocit, že jste tam nebyl vůbec? No, jsme rádi, když máme pocit, že jsme tam byli. Že jste tam byli, no to věřím. No ale je to obdivuhodný a vlastně myslím si, že moc lidí to dělat nemůže už, protože to vyžaduje tu manuální zručnost, pak možná i tohleto vaše pedantství, co máte. V sobě je důležitý, protože já bych zapomněl 2 obratle, to už vidím. Kde jsi? Máš ten obratel? Tak. No ne tady, no to tady bylo, kde je? Já tam mám ty asistenty a oni, když zapomenu, tak mi řeknou, tam jich je dost. No. Čili to člověk neoperuje sám, že tam má spoustu lidí kolem a oni mu povědí, já vím, kdyby dělal nějaký... Ono tam se hrozně blbě rozlišuje, jak je člověk, když to vidí jenom ve filmu nebo v televizi, kdo tam jako poroučí. No. To jo, oni jsou všichni stejní. No, oni vypadají všichni stejně, a jak mají ty roušky, jak ani nevíte, kdo mluví. No, je to tak, všichni jsou podobní. A je třeba možný, že by někdo udělal, že dáte nějaký pokyn, a on by dělal... To u nás možný není. Ne, to není, že ne. No tak jednou. Jednou. Vy si to hned poznamenáte.
A tím končí. A to končí. Snad ani není potřeba poznamenávat. Prostě. Ale, no tak vidíte. Tam to funguje, ta hierarchie, tam jako opravdu. No ona musí, ne? No to jinak nejde, tam musí opravdu vojenská kázeň, protože jinak to by nefungovalo. No ale tak vy si taky pak musíte vykladit. Ten systém někoho. Musí prostě fungovat, jinak by, teď mluvím o tom sále jako takovým, no, jo, tam se nediskutuje o tom, co, jestli někdo udělá něco nebo ne, to prostě no, má, to bude, jak to udělá. Život, to, jo. No. Ono to není bohužel tak. Teď jsem koukal, že naposledy jsem byl před 2 měsíci a pak včera, popřevčíra. Tak ono to, no zase, já na ně zase ale... tak často nechodím. No. Ne, ale tak na trošku to zlehčuju, myslím... jako měl bych se tomu víc věnovat. A myslím si, že pro tu páteř je to moc cenný, asi být puntičkář. Ono je to všechno jinak. Ono nakonec ze všech těch mých zálib, ještě rád třeba jezdím autem a tak, jako na okruhu, tak na ze, všech, okruhu? No, ze všech těch mých zálib vždycky a nakonec si napíšete, jak rychle, kolik no, okruhů. No, to přesně, no to mám taky seznam. Taky autodeníček? No, no, to mám absolutně, ten je důležitý. Tam mám zase pneumatiky, jaký byly, jaká byla teplota. Jediný, o kom to nepíšete, jsou ty pacienti, to dělají sestry, že? Ne, o tom jsem právě toho napsal nejvíc a chci právě říct, že protože jsem ve všech těchto těch aktivitách, co jsme tady jmenovali, nebo já, tak jsem vlastně průměrný až podprůměrný, neboli možná úplně špatný. Tak vlastně vždycky to skončí u té páteřní chirurgie a de facto vždycky, když mám něco domluveného, tak nakonec do toho skočí nějaká operace a vlastně vždycky skončím na tom sále. Takže takhle to vlastně je. Jako ty základy, no. No a ty kromě divadla si hrála i ve filmu, no. Několika filmech, teďko zase vy. Teď v létě jsem natáčela 2 filmy a to mě strašně bavilo. Jo. Uh-huh. To jsem natáčela vlastně jeden na Moravě a tam teď právě se ještě vracím dotáčet a jeden jsem točila vlastně kousek za Prahou. Aha, my tady máme asi nějaký ukázky. Tady... Jo, to je Hodinový manžel, to jsem točila myslím minulý léto. Tobě už se to plete, viď? Ne. Asi, tak určitě. Nám dejte další fotku, ona nám to tady Anička může okomentovat. Ty fungujou, viď? Tady to není z filmu, ale to je jakože... Já myslel, že to je nějaký horor. Ne, to je, tam mám právě ty proužky s tátou. Ano, to vidíme, ale všeho druhu teda. No, to je táta a to jsem já. Já nevím, kolik mi tak mohlo být. Jo, a táta ti dudá dudlíka, ale. Ne, ten má někde moji ruku u pusy. Aha, no to je krásný. Zase proužky. No, zase proužky. A nemáš toho někdy, že se ti to tak jako plete? Ne. No tady tatínek šťastný s malou holčičkou. To budeš jako asi novorozenec, ty. Nebo jako, že jsem byla úplně batola, no. Jo, tohle si asi nepamatuješ, viď? Ne, to fakt ne. No. To fakt ne. No a když... No a prosím tě, třeba když chodíš do školy, tak na třídní schůzku maminka chodí? Nebo no, tatínek? Jako máma, protože táta je jako v divadle někde, ale jako on říkal, že tam byl jakože 2x na třídní schůzce. Říká. No, jakože tam fakt byly jenom 2x. Jo, takhle. No to říká. No, ale jako ono to tak i je, protože jako tam chodí spíš máma, protože jako táta je v tom divadle a tak, že jo. Hele, a táta třeba, když je doma, tak dělá s tebou nějakou srandu nebo vtipy? No, jako, no, my, když jsem byla jakože ještě trochu menší, tak jsme třeba... Myslíš se loni, jo? Ne, jakože třeba, já nevím, před 4 rokama, tak jsme s tátou strašně moc jezdili na kole a vlastně jako jezdíme i na výlety. Jednou jsme takhle, když táta měl ještě jednu loď, ano. Tak jsme vlastně byli jako asi na týden, jsme byli vlastně na výlet s mojí sestřenicí a s dědou. To se ptal, jestli dělá nějakou srandu nebo vtipy a ty jsi mě řekla tohle. Jo, no, takže srandu. Jako táta většinou, třeba když jsme doma, tak jako nám říká třeba, který si řekl v divadle se svýma kámošema, tak vždycky přijde večer z práce a tak, tak přijde a říká nám nějaký vtipy, který jako si povídá v divadle, no. Někdy dobrý, někdy horší. No, je. Jako, já nevím, oni jsou to většinou vtipy jako pro dospělí, ale jako... No to je jedno, ne? A někdy tě to baví, ne? Jo, určitě. Někdy, a on táta je umí říkat dobře. No, jako docela jo, no. Docela jde to. No a co třeba učitelky ve škole, nebo tak? No, jako učitelky ve škole, to se mi taky někdy stalo, že oni říkali jako, já jsem tě viděla teď v televizi s táto a tak, jako. No.
To je všechno, jo? Ne, a jako třeba můj vlastně učitel na hudebku, my máme strašně skvělýho učitele a on jakoby, jak táta byl na toho Slavíka, že jo, jak tam měl ten holej zadek, tak on si, tak jako on ve škole říkal, no já jsem tady viděl týho táta a on si za mě i trochu dělal srandu, ale jako mě to taky přišlo vtipný. Mně taky, no proč ne, že jo? Proč ne? To tě rodiče pojmenovali dobře, Beni. Kdyby jsi byla Anička Volkswagen, tak bys byla dneska o tom. To bys dneska měla krizi, víš. No, ale to je pravda, ty jsi Anička Mercedes a to někdy asi ty děti jsou překvapený, víš. No, jako, no, jako některý děti mi to fakt jako do dneška nechtějí věřit. Opravdu ne, jo? Jo, jo, jakože prostě mi to fakt jako nechtějí věřit. No a tak snad potom, když to tady říkáš, už tomu uvěřej, ne? No, tak asi jo, no. Ale třeba když jsem byla na táboře jednou, tak to vlastně tam jako všichni měli tak svoje přezdívky, ale jako nebyl to scout, nic takového, a prostě normální tábor. Normální. A... prostě tábor. Jo. A tam jako mi říkali prostě Mercedes, že na mě volali, takže jako, ale jako potom se to jako trochu zvrtlo, že prostě jako už mi to bylo trochu nepříjemný, protože oni na mě volali, hej Mercedes, vesně na zádech a jako... Takový debilní. No. A jako... Debilní trošku, že jo? A co děláš, když je tak někdo debilní? No tak jako já jsem jim prostě řekla, že jako nechce, aby mi tak moc jako říkali, nebo ne, že jako aby mi neříkali Mercedes, ale aby na mě prostě jako aby nedělali tyhle narážky. A, jo, tyhle narážky. No a jako aby to na, tohle na mě nevolali, protože jako nevím, mně to přišlo trochu nepříjemný.